polovině ledna začala sanace novoveského rybníku. Rybník byl vypuštěn a přitékající voda byla potrubím odvedena. Vypouštění rybníka byl přítomen i zoolog. Sanace novoveského rybníku, co to pro zoologa znamená? No, tak pro mě to znamená v první řadě to, že musíme zjistit, co tady v tom rybníku žije, co je vázaný právě na ten ekosystém, který tady je v současné době, a pokud se tady najde nějaký třeba zvláště chráněný druh živočicha, tak pak to znamená to, že tady vlastně musí proběhnout jakýsi legislativní proces, mimo jiné udělení výjimky ze základních ochranných podmínek toho druhu. A tam většinou dochází k tomu, že se nařizují různý záchranný přenosy. Takže vlastně pro nás to teď v současné době znamená to, že jelikož se tu zjistil výskyt kriticky ohroženého raka říčního, tak se bude přenášet nebo vychytávat a přenášet právě tenhle ten druh. Kolik těch raků už jste doteď chytili? No tak my jsme teprve začali a zatím je to něco kolem 50 zvířat, ale ten předpoklad je samozřejmě mnohem vyšší, ale uvidíme. Jaká je následující vaše činnost? Vy vyberete teďka živá zvířata a co potom? No, já je musím samozřejmě umístit do nějakého vhodného biotopu, což v tomhle případě jsme bohužel hodně omezený, protože my zase musíme kalkulovat i s takovými věcmi, jako jsou přenosy různých chorob a podobné záležitosti, takže já tady jsem v tomhle tom dost omezený a musím je vlastně dávat jenom do potoka nad ten rybník, protože potok se vlévá zanedlouho do Kocáby a v Kocábě zřejmě asi před 2 lety proběhl račí mor, takže my to vlastně nemůžeme dávat dolů, protože by to znamenalo, že teoreticky ty zvířata vystavíme týhletý nákaze. A jaká je další potom činnost? Vy kontrolujete potom, když bude rybník dokončen, jako vyčištěn a tak? Kontrolujete ještě jednou, nebo už? Ne, to už se nekontroluje. Samozřejmě v rámci těch primárních průzkumů, které tady probíhaly, které jsem teda shodou okolností dělal já, tak jsou tam nějaké návrhy, jak by ta nádrž měla vypadat, že? Aby těm rakům vyhovovala i po té rekonstrukci. To znamená nějaký větší kameny v záhozu, aby ty zvířata se tam mohly schovávat a tak. Jak je vidět, sanace rybníku nevyžaduje od zoologa jen odborného vzdělání, ale i dobrou tělesnou kondici. Mezi desítkami raků byly i samičky plné vajíček. Pane Šedivý, v minulém roce Nová Ves pod Pleší udělala několik velikých rekonstrukcí. Patří ten rybník k tomu také? No, nás hlavně tlačilo to, že v Nové Vsi pod Pleší není vůbec požární voda, žádná nádrž funkční. Tak jsme scháněli, kde bychom sehnali na to peníze, protože rozpočet už by to neunes, tak jsme zajistili dotaci z ministerstva zemědělství, která nám byla přiklepnutá, a oslovili jsme několik firm, proběhlo výběrové řízení a Lesostavby Třeboň to vyhráli a už jsme začali na tom dělat. Jak dlouho bude trvat ta úprava toho rybníku? Mělo by to, když nám to počasí jako umožní, tak by to mělo do konce března být hotový. Doufejme, že se rakům v novém biotopu bude dařit dobře.